Mandarínek náramný, krásný, ano, to tady cupitá, kdo to tady cupitá, nádherná fazolička, plác. Tak, mandarínek je krásný kocourek, náramný kocoureček, který pochází z Kladenska. Tam ho krmili mozorné tety, krmičky střídali se a jednoho krásného dne mandarínek nepřišel na papání. Takže jedna teta to nahlásila druhé a když šla potom na kontrolu, druhá teta stále mandarínka neviděla, tak začalo velké pátrání po krásném chlapečkovi a tety vypátrali, že on leží úplně poraněný vlastně v boudičce. Přivezli ho do útulku a na to nikdy nezapomeneme. On se úplně třepal vlastně, jak byl vyřízený, jak byl v šoku. Utrpěl velmi vážný úraz, měl ošklivě polámanou tlapičku, měl přerušenou páteř, přišel o ocásek. Ta citlivost v zadečku tenkrát vůbec nebyla. Ale dobýváme se do skříně. Takže citlivost zadečku nebyla. Mysleli jsme si, že skončí na trenečkách dětských, ale nestalo se tak. On zregeneroval. Tlapička si vyžádala dvě operace. Nervová soustava zregenerovala do té míry, že on chodí fakticky čůrat kaka do záchodku, neupouští bokem, ale nějaké ty neduhy v rámci vylučování tam prostě zkrátka dobře zůstaly, protože občas čas od času řešíme zácpu, tak to zkrátka je. Takže a máme hraniční hodnoty ledvin, takže přátelé, mějte se krásně, tady to poškrábu na bříšku, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.